Look at me, I am the danger now. Oj, dobre po- The timing! LOL! Nice. Clip it! One cut early, ale to nic nemění na tom, že prostě 20% z enemy HP jako na basic attack, který není projekt, ale prostě to, jako čum na tohle, to je sračka. Tohle není normální. Ten půjdeme sem pomoct tady, Ana, jo? Prosím, 200 kafiora, jo? A ten kriblok! Jsem Draven God. Ne. Tak, Vladě půjde mít Lane Wave'u. A půjde semka. Takže budeme hezky profesionálně obšítit. Wow! Ty vole, triple kill, let's go! Jeden minus. I mean... Druhý minus. No, dobrý, vole. Pomůžete mi s tou pentou, nebo tady musím na ní chcípnout? Vteřina, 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 vteřina! Kde je? On odskočil. Plac jsem ty hajzle! Ne! To je hovado! A už nestíháš. To stíháš. Stejně chcípneš! Teď chcípneš, slyšíš mě? Běž tam a doraž ho! Vole, stejně chcípnu! A on je tady fakt, ty vole, ty jsi takovej čurák. To není možný. Vocas, ty vole, to snad není pravda, kámo. To snad ne, ty vole. Viděl jsem ne... někdo? To jsem neviděl, ty vole. Ty kokos, no.
Penta je tu, no. Pojď ho. O, co to bylo, viděla jsi to? Jo, viděla. What the fuck? Jim to proletělo. To už je mrtvá. Jo, to je mrtvá. Takhle jde, tady, čum, mám jít. Vala, on mi vzal portál. Ty chlapáci, jste tady se mnou až do jedný, tak to jste frajeři. To to bylo za flash od toho Xina. Jestli mi snu, tak sorry. Je mi to, jak si zabijem. Já jdu do špatny. Kůže fokusovala mě. To nedáš triple, ne? To ti je. Já jsem nic si... Jdem draka, to je poznáš. Ne, já potřebuju jí! Jo, aha. Holy shit. Hello, oba. Ano, drž šabem na recall mu, já tam běžím. Hovno! Low. Aha, no. Já mám multinu za tři. Ha baby, se na ni lately, shkundi muj s'pom, edhe dhe i treti, sanet po ndrojnë të mu nuk koni njeti, po jo shtë jam, jam a jo bashi kejti.